Pedrů život v kostce vám přináší herní monitory BenQ, nové energiťáky Big Show, internetový obchod CZC, herní periférie Games Gaming, vyladěné sestavy Lynx Grunex a herní notebooky MSI.

Ahoj, já vás zdravím tady Pedro a vítám vás u tuším desátýho dílu našeho let's play ze hry Minecraft z mapy Cube Survival tady na Grunexu a to, co jste slyšeli na začátku, jsem udělal sválně, protože v minulém díle, jak jste si určitě mnozí z vás všimli, jsem zapomněl odstranit to prvotní tlesknutí, který dělám tak jako takový spíš pozůstatek, no asi jo, spíš takový pozůstatek toho mého návyku, který už bych dávno asi nemusel dělat. Dělám to v podstatě protože si tím tlesknutím vždycky označím tichou stopu a tam potom e, získám profil šumu a Díky tomu šum, takže tak. Jinak, pokud by vám dnešní epizoda přišla, že mě to nebaví, tak věřte, že to tak není stejně jako u minulé epizody, kde si na to někdo stěžoval. Ale minulá epizoda vypadala nebo možná působila trochu divně, protože jsem ji, tuším, pokud si dobře vzpomínám, nahrával někdy ráno a tahle ta epizoda, pokud vám tak přijde, tak je to z toho důvodu, že jsem strašně nachcípaný a hrozně divně a blbě se mi mluví. Takže pokud bych tady dělal nějaký uh, zvláštní stří, tak se na to omlouvám a pokud by to bylo vůbec celý tenhle díl nějak divně sestřený, tak se za to moc omlouvám, každopádně už jsem se hrozně moc těšil, protože bych chtěl trošku s tímhletím, s touhletou mapkou hnout, trošku bych se chtěl posunout zase trošku dál a minule jsme objevili další kostku a dneska, dneska, jak jsem sliboval v minulém díle, bych chtěl splnit pár úkolů a to je důvod, proč si beru tady ty belíky, protože první úkol, který najdete v, popisku tohoto videa je postav si přístřešek v libovolné kostce, což už tady máme. Druhý úkol je vyrob si cobblestone generátor, což je věc, kterou musíme teprve udělat a proto si zajdeme pro lávu. OK, já si totiž špatně vzpomínám, že ta láva byla tady v té kostce, ale nejsem si ty konisty. A tady jasně, tady byla, tady byla, tady byla. Jinak tenhle ten střih, pokud jsem to teda byl, protože jsem si potřeboval odkašlat. Pokud ne, lidi, tak vás upřímně lituju a omlouvám se teda. Každopádně lávu už máme a mohl bych si vzít rovnou i tu vodu, protože já si myslím, že v té kostce nemám ani vodu. Takže bych si mohl vzít i tady tu vodu, jestli mi to půjde. Půjde mi to. Půjdeš A slyším tady nějaký zombíčky. Takže jdeme zatím pryč. Dneska uvidíme, jestli budeme proskomávat kostky nebo ne. Každopádně bych chtěl splnit co nejvíc úkolů, protože já mám rád, stejně jako třeba jsem to dělal na Skybloku, když splním prostě úkoly a pak už relativně všechno, co děláme jako bonus. Takže já bych teď první chtěl prostě udělat to, že dohrajeme všechno, co tady jako máme daného, že máme dohrát, co tady jako musíme dohrát. A pak bych teprve udělal něco jako bonusový díly, když to tak řeknu, v tom stylu, že vlastně. Uh, Počkej, jak to stavím, stavím to dobře? Teď doufám, že to stavím dobře, jestli ne, tak jsme v loji. Nejsme v loji, pravděpodobně bych ještě nějakou lávu sehno. potom to je jenom bonus jistý, jako jsem to dělal na skybluku, nejen co jsem chtěl říct. Každopádně já tady musí se podle mě láva vlejvat do vody, což znamená voda musí být takhle a já musím dát lávu sem. Oh, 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 oh yes. Máme, počkej, ještě ho vyzkoušíme, jestli máme funkční cobblestone generátor. Máme, Máme, máme funkční cobblestone generátor, je to v pořádku. A dokonce můžu kopat tady proti bedroku, což mi vůbec nedošlo. Tím pádem máme splněn úkol dvě. E, proč jsem to splnil takhle jako trapně? E, z jednoduchého důvodu, protože je to věc, která je absolutně zbytečná, si myslím. Nechápu vůbec ten, e, ten úkol, proč je takový, jaký je, ale OK, to není, to není moje starost. Každopádně máme Cobblestone generátor. Vlastně kompletní diamantové brnění, no. To je trošku věc, kterou bychom možná dneska měli pořešit. A co znamená to, že bychom měli jít proskoumat i další. A nebo to si necháme asi na příště. Tenhle ten úkol. Skrytý dort dvě dnes kostek. Aha. Natěž obsidian. Aha. Enchant table. Aha. <laughs> A brewing stand, hele, je to tady. Takže brewing stand tady bude. Enchant tu nějaký, vy vypí nějaký nápoj, tak to by mělo jít. Tak to by mělo jít. A každopádně enchant table můžeme teda udělat. Předpokládám. A my bychom mohli, ty kráso, Lidi. Lidi, já mám nápad. Lidi, já mám ultra nápad dneska. Ruším to. Ruším všechno, co jsem řekl normálně. Lidi, jdem do nedru. Ej, jdem do nedru dneska. Pojďme do nedru. Ty kráso. Jo, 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 jo. Tady jo, to jo, to uděláme. Tak jdem, Pedrouši. Podíváme se, jak to tam vypadá. Abych si možná nebral žádný věci radši na sebe. A mrkneme se, jak to tam vypadá normálně. Jo, to uděláme, to uděláme. Takže tady mám nástroje, počkej, já si jdu udělat první portál. Já si myslím, že by mě měl portál stačit. Uh, že by to mělo jít, takhle, máme ho udělat tady v té kostce, což je zrovna věc, ze který bych to mohl možná zkrátit. Ale uděláme si tady portál <laughs> a půjdeme do nedru se podívat, protože mě by to fakt zajímalo, jestli jako, no, musí tam být, když mám si mám udělat brewing stand, ne? Tak když jsem vle... počkej, kolik to je? Já bych měl možná tři tady a tady, takhle, Takhle by měl být portál, ne? Což se má tady takhle. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Ještě zbyde, jo. Takhle ne, to má být portálek. Pokud to říkám správně, tak by měl být takhle hotovej. Teď doufám, že nedělám žádnou blbost. Tak tady dáme takhle torčky. Tohle to bych mohl dát pryč, jako. No, i když. Počkej. ne. Ne. Oh, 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 oh. <těk> tak já si jdu vyložit věci a jdeme do no nedru, ty krása, tak nevím jestli to je dobrý nápad si vyložit věci, každopádně o to diamantový brnění bych nechtěl přijít, protože já musím vlastnit kompletní diamantový brnění, vlastnit, tam je slovo vlastní. což znamená, že jak kdybych o něj přišel a pak bych si vyrobil už jenom kalhoty a boty, už bych ho jako nevlastnil, takže já si tady uklidím nějaký, nechám si určitě nějaký, uh, nějaký věci, tady to bych bral jako nějaký nástroj asi, hele to je zbraň, ne to je nástroj, uh, zbraň, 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 meč si teda vem u sebou, každopádně já teď si uklidím všechno, nástroj, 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 nástroj. Vzácná věc, uh, jabko si taky dám pryč, mě teďko necel, 20 levelů ale, možná jako nemusel umírat úplně, sakra mám dilema jak sviň, Jestli tam mám jít, teda, nebo jestli si mám první proskoumat ty kostky. Hmm. No jo, možná si jo. Možná si první proskoumáme kostky, no. Jako minimálně bychom měli prostě najít všechny ty, uh, všechny ty, no jasně, no. Minim... Já tady mám ještě udělaný dokonce flint and steel. Minimálně bychom měli najít všechny <coughs> ty uh, čestky, ve kterých potom, hezky, ve kterých potom, uh, nebo ze kterých potom, my jsme měli mít za ty, uh, ty, obsidiany a za druhý hlavně by tam možná mohlo být nějaký to diobrnění, takže já potřebuji najít všechny ty, všechny ty čestky, no, takže já bych asi šel první teďko dneska, no určitě, no, určitě ne, jako nad tím nebudu přemýšlet vůbec, sorry no lidi, měním plány tedy jak ponožky, dneska jsem ultra měnič plánů, za to se omlouvám, ale já přemýšlím, jaký mi, jako zvolit nejlepší postup. A nejlepší postup je najít všechny kostky. To je primární věc, kterou musíme udělat. Což znamená, že nám podle mě chybí jenom jedna jediná kostka. Podle mě tamhle nahoře jsme ji, jsme ji našli. Tamhle to jenom projdu, protože si nejsem úplně jistý, jestli jsem tam prošel jako všechny ty kostky, protože tam podle mě byl nějaký spawner. Tam asi my jsme mohli udělat XP farmu. Uh, no, no, ještě to promyslím. Já to ještě vůbec obecně promyslím, jestli tuhle mapu jako chci hnát do extrému nebo ne, to uvidíme. Každopádně já se mrknem tady dolů, mrkneme se tady dolů. Ještě tady? Nenechal jsem tady nějaký kostky náhodou. Vypadá to, že ne. Jako, že najdu diamant, je super, ale jakoby není to nic jako skrytý, ne, tady už jsem to prošel. Jo, což znamená, tady vím, že už to je tak nějak prošlý, že tady maximálně, což je možná i dokonce reálný, najdu nějaký diamant. To je super, za to jsem moc rád, ale já potřebuji vědět, abych náhodou nedělal, proč to teďkom dělám, je to, abych náhodou nedělal zbytečně nějakou věc, kterou jako případně najdu v té kostce. Proto já se chci, nebo proto já chci proskoumat veškeré ty kostky, respektive najít všechny ty, všechny ty uh, čestky, abych měl jistotu, že třeba teď v té čestce tady nebudou diamantové boty, já jsem na to zbytečně nevyplácal 4, 4, diamanty, takže teď jdeme tady do té kostky a tady to podle mě bude nejdrsnější. Tak jdeme. Tak pojďte. Chlapci. Tak jsem možná šel první podívat sem. Tady zavřu za sebou. To je možná dobrý nápad, tady už po mně jde frajer a ten na mě nevyskočí teďkon. Uhum, past. Ohoho! Ty jo, hele, frérky. Tak to je drsný. Tak to je drsný, tak to je drsný. Dělej, oddělej to, oddělej to, Pedro. Dělej, tak to je ono. Fúha. Fú, tak to bylo frajeři na tohle docela, to jsem nečekal. To jsem nečekal. Hele, tady je nějaký další frajer. Kolik mám těch těch? Šest? Tak dobrý, uvidíme, jestli tady neumřu. Což bych nemusel. <laughs> Měl jsem si jít cítit... to. Oh, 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 Ježiš. Enchantovací protection. Dobrý, už se doplňuju, už se healuju. A zdar, kámo. Hele, máme redstone tady. A ten je tam ještě. Creeper. Ty krásu, tady to bude drsně Jak to vypadá venku? Jo, tady to vypadá docela frajersky. Tak co ty? Co kluci? Co vy? Co vy tady? To není úplně dobrý tady to. To není úplně dobrý, já tady asi ty věci nějaký nechám teda. Minimálně tu enchantovanou knížku, tohle to... Ty já tady mám i glowstone. Adem, Vazdar. Nazdar. Vesničan. Ty kráso, tak teď mám dilema. Opět další dilema. No takhle, tohle to není dilema, tohle je špatný. No jasně, sem ti, ať nehoří ještě, ať nehoří třeba i. Já vyleznu, ještě, nemám srdíčka, tak pojď, umřete. No dobrý, ale, tak tam je. Spo vlastně, teď já mám už spawner. Jasně, no, já mám. Nech mě, já mám spawner na ty. No, ty nemusím vůbec řešit, jako. Zdar. Čau. Tak pojď, umři. Dobře, Pedro. Já se kolik vás tam je, chlapci? A děvčata. Ten má brnění dokonce, tady ten Fred, tyka, jsem mohl bych je trošku zadělat tady. <laughs> jo, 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 to je ono, lalala, tralala, šalala. Počkej, a tady můžu jít někam dolů, tady určitě bude něco. No jasně. Já jsem to, já jsem totiž čuňťal. A já jsem šlápnul na ten pressure plate, já jsem si ho vůbec nevšiml. Vůbec jsem si ho nevšimnul, toho pressure plateu. A normálně jsem na něj šlápnul. Jako ten největší trumbera. No jasně, a teď jsem si ještě plasknul tu. No jasně, teď jsem si tam ještě hodil meč. <laughs> Sakra, je tu nějaký meč. Počkej, Pedro. Nech mě. <laughs> to si děláš srandu, ne, Pedro? To, to fakt ne, jako tohle. Tady mám jeden, hele. tak počkej, já si potřebuju poradit teď. <laughs> já tam hodím meč to prostě dokážu jenom já, tohle to není možný, to není možný, tohle to ne. Já tak, takhle, jako, výhoda u mě je, že jako nezmatku, jo, to je docela jako dobrý, že, jo, že si udržím chladnou hlavu a třeba nehážu meč do díry, kde je creeper a podobně, to, to, je jako, to je dobrý docela, to se jako hodí, tak, každopádně. Ne, co je opravdu reálně dobrý je, že, že většinou ze všeho se jako nějak vy, uh, vy když to tak řeknu, tak na zdar kámo. Hlavně nebouchej, ten redstone chci. Děkuju. Monster Hunter. Tak ještě je tam něco. Si myslím, že už tady nikdo nebude. A jestli jo, tak jsem v loji. To je frér Děkuji. Výborně, tak máme i tu, jo, ona mi praskla vlastně ta sekirka. No každopádně, tady to chci, ten redstone, ten se mi se mimo hodit. Redstoneku, pojď. Tak co je tady? On mi spustil, jasně, on mi spustil tady nějaký. Nebo jak jsem na to š... Já jsem vocas. Já vím už. Ježíš, to bylo tak trapný zapojení, já jsem si nadělal takový... No... Pedro, takhle trapně teda, takhle trapně se nechat napálit, takhle trapně, že vlastně já jak jsem šlapal na ten pressure plate, tak jsem to pořád spouštěl, protože se jich tam naspaunovalo tolik. Kdyby jsem tam vůbec nešlapal, tak se nic moc extra nestalo. Ty kráso, Pedro. Tak tohle to byl fail opět v tvém porání, ale tak jako, dobrý, ok. Tak tady máme protection, jasně, jo, tady jak byl ten pressure plate nějaký, jestli tady byl, byl tady, teď jsem ho umístil sem. Tak ten podle mě to spouštěl, ale já bych se tam chtěl jít podívat dolů za ním, Ale v první řadě bych si chtěl teda udělat ještě novou sekirku s dovolením. Že to by se mi mohla hodit. Sekirečko, tak pojď, máme už dva meče, super. Tak jo, jdeme tam. Jdeme tam baby, tady na mě bude čekat hned creeper. A nebo taky nebude. Jo, tam bude pozor. Jasně. Mazej. Mazej taky. Čus. Pojď. Nebouchej hlavně. Ty by se směl líbil, kámo, kdybych tě jako zabil. Tak, za sebou to máme bezpečný. Tady to úplně bezpečný není. A vůbec se mi nelíbí, že tady ten... Enderman dělá takovýhle... Pojď sem umři, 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 o, o, o další. Ty brďo, další jo. Umři. Ty taky. Kolik vás tu je, chlapci? Uh. Ne! No. Tak. <laughs> tak pojďte, kluci. <laughs> dobrý, dobrý, dobrý. Tak jdem. A jdem to, tam, jdem to tam proběhnout, jo? To je jediná, jediná rozumná věc, kterou můžete udělat v takovémhle prostředí. Prostě to... Ty kráso, tam je to drsný! Ne, tak to jsem nezadělal dobře. Ty umři, ty taky, ale oni se tady aspoň zaseknou takhle. <laughs> krásně, krásně, Petro, krásně si to udělal, nádherně, nádherně, teď se můžeš klidně na papatu, těší těch šípů ve mně. Fuh, tady to je docela frajeří, ty frajeří, tady to je docela frajeřiná drsná, jako tady to není moc jednoduchý, tam jich bylo fakt strašně moc. Ale tím, že jsem to tam osvětlil, jsem tomu hodně pomohl, to si myslím. To jako udělá dost, ale tady další, ten po mně vůbec nemůže jít, chudinka. <laughs> Čau, nazdar, ty máš enchantovaný look? se mi líbí. Počkej, já si možná vyměním ty. Jasný. O, oh, to tady, a neodbuchaj to tady. Pojď pryč. Pojď pryč, Pedro, pojď. Pojď. <laughs> ten jí dostane takhle a ten creeper tam bouchnul, takže je, je nahitoval, no. Že oni jdou takhle relativně jednoduše. Pojď tam, Pedro, teď už to tady bude dobrý. Diamanty mi neodbouchnu, a tady jasně. Já se tady s dovolením teda skovám jako, s dovolením bych nechtěl. Asi tady o to přijít. Takže já se tady takhle pěkně. Jasně, díky. Aby se mi tady nic nespawnulo. Nebouchej jo, nebouchejte kluci. Pojďte. Hlavně ty creepy, nebouchejte tam. Tam je dost věcí, to se mi jako líbí. Tak, to je vončo. Ještě je tady nějaký frajer. Nazdar. Ty tam vá... Ne! Ne! No, tak umřete, no. Tak pojďte. Ohoho. Nebuchej! Nebuchej! Ty, co to je za kostku obrovskou? Oni tady jako nemůžou spawnout, ale. Ale tady je teprve další truhla. Hezky. Máme ji lidi, máme tu nejtěžší kostku. Máme ji proskoumanou, podle mě, a zabezpečenou. Nice. Tak co se tady odbou? Doufám, že ne žádný diamant. Co je tady v tom? Helma! No, tu zrovna mám, ne? No jasně, no. Ach jo, no tak dobrý, no. Ale to znamená, že by i v nějaký další kostce mohla být další, další ta. Eee, další, jasně, on tam bude ještě, určitě tam budou někde kalhoty a takhle. No každopádně, vím, že helmu dělat nemusím a my bychom teda měli proskoumat ještě tu druhou kostku, no. Tak dobře, tak dneska bude akční díl nakonec. Dneska je změna totální a podle mě nahoře bude tma a to je v loji. Ne, není to tak úplně v loji, ale úplně dobrý to taky teda není rozhodně. Já teď tady musím teda projít. táhle sejmou toho, to by mělo jít snad tak nějak. Já jsem tam nechal všechny věci, vím o tom. Mazí dolů. Jasně, to není úplně dobrý tohle. <hým> Nazdar. <hým> Ach jo. Proč to Pedro teda... No jasně. Ty kráso, to je frajerský den. Ach jo ne, ale pryč. Ne... No jasně, tam ještě bude creeper, no tak to jsem vůbec nevychytal dneska. Jak já se dostanu domů, sakra. Jak já se dostanu domů. To mi teď teda někdo řekněte, prosím vás. Jsi tady prošel, to jsem rád. Pady, když tam dolů. Ty kráso, tak ty kráso. Fú hajzlý jedni. No. <laughs> to je tak, když si nevosvětlou cesty, teď? Co mi na to řekneš? Co ty mi na to řekneš? Ty bys mohl chyt, ne? Tady to vypadá docela čistě. Pojď, Pedro, pojď. Pojď. To zvládnem. To zvládnem, Pedro, moje cesta mě zachrání. Tak to je dobrý, ty jsi v pohodě. Ty jsi jako v klidu, si myslím. No tak jasně, tak takhle ale ne, Pedro Schodím tě dolů. Krásně. Hele, to by mohlo jít. Buď opatrný, Pedro, buď opatrný hlavně. Super. Fú, krásně. Ale tak to jsem podělal, tohle. To jsem hodně podělal, teď jsem měl hodně na mále, teda. Teď jsem měl hodně na mále, hodně, ale. Fú, teď se mi ulovilo jak svým, že jsem tam nechal ty česky poměrně plný, ale udělal jsem to sválně, protože jsem přesně čekal, že by se něco takový mohlo stát a stalo se. A já jdu tady na ty frajery teď, bych mohl tady pozabíjet tak nějak, protože oni budou takhle trošku nahitovaný. To bych mohl taky sejmout. Ale měl bych si osvětlit ty cesty a všechno, já hrozně jako teď pospíchám, možná bych měl fakt zmírnit, ale každopádně už máme tak nějak. Uh, je to hlavní ze všech kostek máme, ale tady bych se chtěl ještě podívat. Tady dolů. A já mám jenom jedenáct těch, jo. Jenom jedenáct torček. Není moc dobrý. Patnáct, jo. Tak jo. Bych se mohl... Tam dole určitě něco bude. Aha. Je mi trošku jasný, co by tam mohlo být. Jasně. Nazdar. Takhle, hoši. Nemyslím si, že to děláte úplně dobře, ale se vám do toho nebudu, jo. se vám do toho úplně nebudu. <laughs> tak ty to jste hlupáčci, teda, kluci. Tak umřete, no. Na jednu ránu. Ty ne? Ty taky, veď. Je mi to jasný, tady bude další spawner. Což je docela dobrý, ale tady kolik jich jde těch, těch? No určitě si přeměníme jako vesničana. To si myslím, že by mohlo jít a podle mě oni lápis snad fakt v obchodu jo. Nejsem si teda úplně na 100% jistý. Tak kde je? Hle, ou, oh, tady jsou ty jo. Hustý, tak, ty krása, ještě zezadu takhle na mě půjdeš. Tak, pojď. Tady jsou, hezky tady bude spawner i těch silverfishů, nebo jak se jmenou tyhle ty ksindly. No jasně, dej tu torčku tam, přímo tam, tam je ideální. Tamhle je spawner, bouchni. Nebouchneš? Už si bouchnu, skvělý. Ty kráso, tady ty kostky, ale už jsou hodně dr drsný. To není dobrý, tohle. To není dobrý, dneska to je fakt nejdrsnější díl zatím. Ale zas už budeme mít to v úvozovkách uh, napínavý za sebou. A už budeme moc dělat jenom, tak jak mohl možná tady to zadělat. A tady v plítku, ale další, o oh, vás tu je. Tam je spawner na Silverfishe, to bych se vsadil. Nebouchej, ty jsi takový trumbera, veď. Tak umři. Další Silverfish. A nebo oni fakt z kostek se takhle. No tady ho dej, to je jasný. Tak, Pojď sem, pojď sem, Pedro. Tak, to je on čo? Může. Ty kráso lidi, já teď moc jako nekomentuju, protože já strašně hardím, protože jak mě znáte, to je další Silverfish tam. Může. Ty taky, tak děkuji. Nazdar, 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 krásně. Ty kráso, tady spawner na Silverfish, je fakt že jo. To dělat rozhodně, nebo já ho nechám že bych si ho nechal. Ale už se tady nějak tak extra nespawnujou. <tým> Tím pádem bych to měl být, ale tohle je další. Co ty tak tady bereš? Tady je další, ty kráso. Tak jo, tak počkej, tak to musím ještě tady nějak vyřešit. Ty, to se mi nelíbí teda tohle, to jsem si měl, sakra, to mám málo, hm. Tady to není dobrý vůbec, tady to není dobrý, to není dobrý tohle, to není vůbec dobrý já u sebe nemám žádný dřevo ani, takže já nemůžu nic. Ale každopádně, tuhle tu kostku máme tak nějak v rámci možností samozřejmě zase zabezpečenou. Což je opět pozitivní a tím pádem podle mě máme fakt proskomaly všechny kostky. Tím pádem my jako relativně můžeme být hodně v pohodě. Samozřejmě tady ta kostka možná ještě nahoře v tom kopci skýtá nějaký nebezpečí, ale myslím si, že to majoritní, to hlavní, <coughs> už v podstatě máme skrku, protože tam tu kostku mám, všechny kostky máme už si myslím, že veškerý nebezpečí jsme tak nějak zažehnali teda. Ale možná bych fakt měl trošku jako zpomalit a udělat si v klidu nějaký věci, jako třeba zabezpečit si ty cesty a podobně. když ona je pravda, že já už za stolik to jako potřebovat nebudu, ale tady mám 4, ty, což mi podle mě stačí. Protože já za stolik jich jako nepotřebuju, tak. Uh, myslím těch, uh, těch, uh, no, víte, co myslím, toho uhlí, takže, jako dobrý. Tak já to tady možná takhle jako jenom, a když tak cestou zpátky, aspoň můžu. Tak nějak v poklidu jít. Cice mám jenom. Ty já jsem ale opravdu. Já vzal jsem si osm těch těch, těch. dobrý. <coughs> vzal jsem si osm těch uh, styků, takže bych to měl nějak tak zvládnout tam osvětlit, protože uh, uhlí tam je. Takže já tam vlezu zpátky tady. A dáme to tady trošku ještě znova. Trošku tady ještě znova to tady prokopneme, já si myslím, že se nám tam ještě něco určitě spawne, ale to nevadí, já si s tím nějak rozhodně poradím. Já to tady chci proskoumat, jestli tady náhodou, třeba ještě nebude nějaká čestka, nebo něco v tom stylu, co bych mohl ještě jako sebrat, nebo co by se mi mohlo hodit, než si začnu vyrábět ty diamantový brnění. A tím pádem můžeme splnit další quest a tady podle mě nahoře ještě něco bude. No jasně. Čekej. co mě tady čeká? a nemine. Ty ale tady je to hodně. Aha. Tím pádem jsme prošli celý tady to. I to je super. Ty kráso, už to máme fakt v pohodě. Už to máme fakt hodně v pohodě. Co je tady? Jasně, tady je východ. Jasně, do té vedlejší. Chápu. A tady dolů. Aha. Aha. Tak tady jasně. Hele, torček není nikdy dost. Kde jinde je mám dát než okolo spawnerů, že jo? Tak a mě zrovna došly další, takže já tady, tady, někde jsem viděl uhlí, ne? Tady bylo, jasný, jasný, tak pojď. <laughs> Krásně máme do proskouma, nice, před si to, tak tenhle ten svět máme už v pohodě. Tenhle ten svět máme už v pohodě, tak to je skvělý, tak to je skvělý. To musím promyslet ty farmy, jestli vůbec je budu stavět nebo jak, ale každopádně zatím není potřeba je nějak jako odkopávat. A tady podle mě už žádnej, Žádnej ten, no, žádná další truhlička není. Takže v příštím díle, dneska ten díl je ultra dlouhý, za to se omlouvám, ale každopádně vím, že většinou ty, tyhle ty další díly máte rádi. Ale v příštím díle tady bych chtěl udělat to, že vlastně uh, budeme branch mining. Dáme si takovou pohodku příští díl. Dneska byl fakt jako docela neplánovaně náročný díl, co se týče adrenalinu. A takže příští díl bych udělal takový oddychový. Pěkně bych pro všechno, nebo našel bych co nejvíc surovin. A pak bych se vrhnul konečně na ty úkoly. Myslím si, že asi takhle to bude lepší. A než půjdeme do toho nedru, tak aby jsme měli všechno proskoumané. Každopádně dneska se nám povedlo strašně moc věcí. V podstatě jsme uh, zabezpečili dvě kostky, což je hodně hustý dvě nejtěžší kostky z celé téhle tý hry, jakoby, co se týče tady toho standardního světa. Nevím, jak to bude vypadat v nedru, jsme zabezpečili. A to jsem moc rád, protože tady už budeme mít relativně klid. Každopádně já vám pro dnešek děkuji moc za zlínutí. Pokud se vám dnešní líbil, určitě dejte like, budu za to hrozně moc rád a budu se na nás těšit v příštím, příštím díle, příští úterý. Mějte se hezky. Ahoj.